8. květen patřil v hradeckých Jiráskových sadech akci s názvem Den rodiny. V průběhu celého dne si návštěvníci a především děti užili bohatý kulturní program. Pohádky, tvůrčí dílny, tanec i zpěv a také kouzelnická vystoupení. To všechno bylo možné okusit v rámci Dne rodiny. Já tady modeluju balonky, ale dneska nejvíc frčí kytičky, protože samozřejmě dneska je den matek, takže děti mě prosí hlavně kytičky pro maminky, což je fajn. Ale můžu pro ně udělat třeba ještě nějaký další zvířátka, třeba pejska, kočku, to nejvíc frčí, medvídek dneska hodně, nebo třeba taky zajíčka vám můžu udělat. Den rodiny provázelo nádherné počasí a děti si akci užívaly. A co tobě se tady líbí? Líbí se mě to divadlo. Tam ty akce. Návštěvníci mohli také nazbírat inspiraci a tipy na výlet u několika stánků. Den rodiny neprobíhal pouze v Jiráskových sadech, ale i na dalších místech východočeské metropole.